go, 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 go! Kde jsou moje sošky? Kde mám moje sošky? Udělá se, že nám nestačí jít dostat ruku. A čak se tam rozhodne. A musí to tam rozhodit! Kde jsou moje složky? Ani!
Tady vaše pány. Tak začneme od Luboše, ten začal první. První pád byl super, úplně bomba. Zasmál jsem se, ale úplně šíleně. Druhý pád byl už takový trošku nahranější, jestli skočil jako do vody. Takový poloviční. Jo? Tak dohromady z 10 bodů ti dám 7. Vladek! 7 bodů. Druhý byl... Vilo. Vilo. První pokus byl dobrý. To, dalo by se říct, že to fakt bylo skoro stejné jako tady u Lobuše. A ten druhý pokus se mi úplně líbil. Prostě. To bylo úplně bomba. Tak za tenhle výkon, za ty dva pokusy dostaneš 8 bodů. I am the king! Bylo 8 bodů. Další byl. Já. Yeah. Tady. Volám ti koleno, to tě dneska namlouvá. No. První pád byl prostě takový falešnej, prostě jakoby si, já nevím, chtěl tady udělat nějakou show, to se moc nepovedlo. Druhý pád byl prostě už lepší, vypadalo to superně. Tak ve finále dostaneš ode mě za ty dva pokusy 5 bodů. 5 bodů. 5 bodů. Martin, Marta. 5 bodů. Ty to dáváš Pražákovi. Vydej si Depardie, bude mi víc jak já. Kdo je dál? Já. Depardie. No, Depardie. Dál jsem to dělo. Viděl jsem první pokus. Byl takový. Kdo to přeskočil? Přeskočil to. Teď to říkám, jo, první pokus byl takový nic moc, jo, že si prostě to byl takový umělej, jo, že si prostě ani se skoro nenutil židle. Princip této hry bylo zakopnout a spadnout. Jo, za to prostě se mi to moc nelíbilo. Druhý pokus byl prostě super. Druhý pokus se mi fakt líbil, zasmál jsem se. Dohromady, za těma pokusy, dostaneš ode mě 5 bodů. Ladej! Ne, pár... Já mám kolem v píči. Ne, pár díje 5 bodů. Jenom mají druhé. Potom je Ondrej Kom, že? Předpokládám. Ondrej Kom, první pokus. První pokus byl takovej, jo, že si to prostě takhle trošku vyfiknul, pojebal se trošku, ten druhý pokus se mi fakt líbil. Hej, druhý pokus se mi fakt líbil, jsem se fakt zasmál, on úplně brutálně razil to všechno, a za ty dva pokusy maximálně těm 6 bodů, víc ne. A poslední byl... Libor, ty už je napsaný. Ne, Libor ještě není napsaný. Libor taky. Ten první pokus takovej. Jo, snažil se zdat si do toho, jako, ale ten první pokus jako nic moc. Ale hoši, vesměs, ten druhý pokus vám každému skoro vyšel. Jo, tak ten druhý pokus se mi fakt líbil. A dostaneš ode mě tak samo jako kluci 5 bodů. Hej! Tak, ve finále tady vidím vítěze, to je Vilo, ten na první vítěze. Druhé místo je tady Lubošek, Justin Timberlane. Třetí, tady vidíme Ondru, Látek z Ondry taky, třetí místo. A o to čtvrté, páté, šesté místo, hoši, vidí tady máme tři soutěžící, který se ještě nerozhodlo. Tak ještě jednou. Já mám už to, já už jsem odřený. Teď už budete hodnotit střední management, jako to znamená, že budeme hodnotit my dva. A ty tři, kteří mají po 5 bodů, tak jenom ukážu, že jde pát. My jsme to mohli vyhodnotit. Volíte to hodně. Hej. Volíte to hodně, no. Ty vole, já vím, prostě, já spolu jsem udělal ty. Tak my si uděláme kliky nebo něco. Dívej se na tu moji ruku. Dobře. Tak. Ty uděláš. Martíre. 20 kliků, místo toho pádu. 20 kliků, ty udělal místo pádu a doma je opět. Ty jsi měl 5 a ty jsi měl 5. Teď mi ukážeš, že to ještě repát. Hej, vůbec, já už mám odřenou ruku. Tak si vem nějaký chraniče. Nespadni na loket, vole, spadni třeba jinak, vole, chápeš? Ukáž jako pičovinu, vole. Nechci, ne. Nechceš. Kliky nebo něco, to je nespravedlivé. Hej! Tak všichni 30 kliků. OK! Já jsem jenom nedělal taky 30 za ráno. A nebo si vyberte místo.
Tak 40 sklapovaček. Tak to nemůžu. Já ti kliky. Jo, co je lepší pro vás? Kliky. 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 Ty. Sklapovaček, ne dřepu. Sklapovaček. Za hlavu. Tak to ví, jo. Ty to se nelehy, to máš člověk. Ale to pení ne. Já mám říkou veliké, tak musím spotřebovat. To pení jsme včera povolili.